Vážení studenti, dovolte mi, abych vás tímto pozdravil a popřál vám i organizátorům Skepského gymnázia mnoho úspěchu. Nyní vám přečtu text, ze kterého máte poznat, o jaké dílo a autora se jedná. Na odpověď máte 30 vteřin. Modlení turecká. Když samotní se modlí, mají i páteře kostěné, před modlením třikrát se vodou povrchně na loktích a obuvi prsty toliko obmývají a mnohá jiná nestoudná obmytí, o níž v Alkoránu povědí, no mají. Postí se dvakrát do roka, ve dne nic nejedí, ale za to celou noc hodují. Očistec vyznávají, putování do města Meky milují. Špitále stavějí, poutničky své milují a kteříž křesťanů do jejich Meky putují, takový svědomí více nežli turecké platí. Mají i své školy, v nichž to svou toliko řeč a své básně povrchně učí, mají svá nadání na živé a mrtvé, kdežto ustavičně kněží za mrtvé se modlí. A to, že tak jest, já jsem to sám očividně spatřil, i Alkorán jejich to ukazuje. Aneb, když jsme do Konstantinopole přijeli za panování Murata III., tureckého císaře, ten dav pět bratří svých zaškrtiti, vystavěl jim ozvláštní kapli, níž oni velmi slavně pohřbeni byli a lampy vždycky nad hroby hoří, i kněžstvo jejich se za ně modlí. Kteříž to kněží mě pravili, že žádní mocnáři světa tak poddaných nemilují, jako jejich císařové je milují, protože vlastní bratři své usmrcovati dají, jen aby mezi poddanými války nebyly.